New game určitě ne, kontinuuje. Takže jak jsme na tom, přátelé? Finish the day, můžeme finish no day. Já doufám, že jsem to minule ukončil v pátek byl šílený stream z této hry, přátelé. V pátek tady byla cinkatura jako zvíře, to bylo neuvěřitelný. Ale doufám, že v pátek byla cinkatura i v této hře a už nemám žádný dloužky. Prosím, jak nemám dluhy, prosím, jak nemám dluhy. Tak to je špatný. Ještě 18 stovek dlužím, jaj. Tak to není vůbec dobré. Total debt 2600? No, to je hrozně špatný. Opět můj prájen, ty kumore. Víte co, já ho vyhodím na nějakou dobu, protože já bych si chtěl máknout, taky dlouho jsem nemakal a ušetřím tím hodně peněz. Je to otravná práce, strašně otravná práce. Ale hej, ušetříme. Martine, Kontone, díky za 6. Opět můj prime, děkuji za něj. Tak co, vody jsou, vody máme ještě. Vody doplníme. Já jsem se taky v pátek pěkně vožral, ty vole, tady. Jako, okej, ne, jako úplně vožral, ale dali jsme si pár panáčků. Taky ne, když bylo top dono kolik, 11 000, ty vole. Pepino to tady rozjel tehda. Starý dobrý časy. Měl bych ještě něco dokoupit, nebo radši myslet na dluhy? Já bych radši ještě něco dokoupil, ne? Si myslím, že tady potřeba dokoupit. Ty vole, ale první by to chtěl ten storage, jak mi to neleží jakoby takhle hulvácky paspartu před tím krámkem, ne? Za kolik koupíme storage? Storage je myslím na lítě. Ty pičo, jestli je storage lítě, tak to si budu muset brát další půjčku. 800, čet 800, bereme za 800 storage, jenom... Ty vole, já ti nevím, protože storage reálně... Víš co, já si vezmu ještě jednu půjčku. Já si vezmu tady půjčku. Jo. Koupím storage. Aby se neřeklo. Section 2 ne. Licence zatím nebudeme kupovat, nic takovýho. A můžeme kupovat hodně od každého. Mě hrozně sere, že tady je... Mě hrozně sere, že tady je vždycky... Max těch 10 věcí. Nerozumím tomu proč. Nefixli to? Ne, max. Proč je to max těch 10 prostě? Kurv, proč je to max 10? Jsem nějak nepochopil. Čistovky. Jo, já prosím to koupil dvakrát omylem, nevadí. A little bit of olive oil. A to je asi všechno, co dneska koupíme. Pitíčka, pitíček máme dost. Ideální, dobrou noc, Sunny, dobrou noc. Aby se jim nebagovali krabice, když jich tam spadne 100. No tak ty vole, ještě, že si jich nemůžeš objednat 100, 10, 10, 10, 10. A jako, jo, jako kdyby to padlo najednou, tak by to mohlo dělat, mohlo by to udělat nějaký bordel. OK, já si chápu. Ježišmarja, vy jste vždycky tak chytří a vždycky mě přeargumentujete. A pak si nemůžu na nic stěžovat, protože vy mi vždycky argumenty dáte totální facku a tím a tou fackou mi říkáte, ty vole, stěžuješ si na něco, co je ve finále tvoje chyba. Hrozně nepříjemný. Hrozně nepříjemný mít každý den, ty vole, pravidelně každý den takový reality check. Já prostě nemám právo si na nic stěžovat. Nemůžu si na nic stěžovat, protože... Ahoj, četl si Discord. Ne. Počkej, Franto, myslíš ty TTSka? Nějaký TTSka bychom mohli přidat, ale já si myslím, že za chvilku ty AI TTSka, vole, že Twitch proti tomu nějak zasáhne. Že buď se to nebude smět používat, nebo budeš muset v každém titlu upozornit, že ten hlas není reálný hlas. Že to reálně neříká ta osoba. Já myslím, že i na YouTube už teď je... Že už i na YouTube... Co? Tohle je celý ten storage, jo? Není vůbec hezký storage, já si myslím, že tam budou... Nějaký poličky aspoň nebo něco takového, ne? Ani poličky, nic. Jo, vajíce.
Ale nějaký hlasy bychom asi mohli udělat, no. Už to má každý, ale ono by to chtělo ve finále nějakou tu webovou stránku s tou vysvětlivkou, že? Jako to má Hajzetos. Camembert, chat, má tady někdo rád Camembert? Je vám jasné, že nemůžete napsat nic jiného než co, píčo? Jakým jazykem to vůbec, kurva, mluvíš? Myslíš jako olomoucký tvarglé, kurva? No jasně, ty si dávám každý večer k pívu. To je jediná správná odpověď. Jinak nejste Češi. Little bit of olive oil. Čet, jaký hlasy byste chtěli v TTSku? Nauč se česky. Jsme snad v Čechách. Naposledy, co jsem to kontroloval, tak jsme... Tak mi to ukazovalo, že jsme v Čechách. Ještě tady. Barču? Ty vole, já myslím, že není dostatek záznamu jejího hlasu bez audia. Ale nevím, jestli to v dnešní době ještě právě potřeba. Hodně jako hodin hlasového záznamu bez audia v pozadí, aby z toho šlo udělat nějaký dobrý TTSko. Dneska už asi ta technologie je na tom lépe, ne? Já si v tom musím udělat nějak větší pořádek, protože já prostě nevím, ty vole, já vezmu mlínku a nevím, jestli tam můžu dát nějaký tady. Ve finále budeme mít lednici na pouze jeden produkt, si myslím. 10 minut stačí, 10 minut bez okolního ruchu. Tak to je pecka, tak to určitě najdeme, hele, ze záznamu. Jiří Kára, ty vole, Jirku Káru bychom mohli udělat. Takže Franto, už si píš Jiří Kára. Jiří Kára, Barča. Franto, fixuješ Franto, už si zapisuješ Franto. Píš si Barča, Jiří Kára. Kdo dál? Kdo by byl velice funny? Zdravím, pane Melichar, vidím, že vám pozice skladníka sedí bravurně. Měli bychom o vaši poctivou práci zájem u nás v Bile. Pro veškeré dotazy mne kontaktujte na e-mail. Podle mě to je absolutně fake. Absolutní fake, ale... Myslím si to hlavně kvůli tomu, že žádný e-mail nenapsal, ale co já vím. Já jsem pouze hloupý youtuber. Salc? Dva, jak máte, kurva, můžete mi říct? Jak se máte starat o naskladňování, když potom máte třeba jakoby supermarket, který je třeba řekněme 10x větší jak tenhle ten? To jako má být váš full time job potom? To už je jako ze hry. Už ze hry není hra, to už je full time job. Solného slizu je málo. A tady ještě solnej sliz. Vojtěch? Budeme dávat Vojtěcha. Čet, Vojtěch by záviděl, chápete, že by někdo poslal dono? Větší než jeho aktuální top dono a ještě by tam hodil TTSko s jeho hlasem, on by vybouchl, on by to nedal, ten cápek. On by si mě zase smazal z Facebooku jako tehdy. On by to nezvládl. Snů. Takže dobře, takže borci, jedeme opravdový brainstorming, takže možná zapřemýšlím i já, i když já se tady musím starat o práci. Máme Barču, máme Jiřího Káru, čí hlas by tam ještě měl být? Vojta? Vojtu už má Hajzen, musíme mít hlasy, který nemá Hajzen, takže... Takže Jiří Kára, Barča, Šmejd, můžeme udělat Šmejdův hlas asi, TTSkovej. Franto, píšeš si, fixuješ? Fixuješ, Franto? Babica? Babici už taky někdo má, myslím, že Hajzet má babicu. Bejros? A myslím, že to už má všechno Hajzet. Joška Ferka? Nemá? Babicu má už Hajzet, myslím. Kozuba uděláme! Hoši, Kozuba dáme, ne? Takže, Franto, piš si. Babica, Kozub, Jiří Kára,
Barča Šmejd zatím. Dáme Kozuba. Kdo dál? Sáblíkovou určitě ne, děkuju. To je hroznej bordel, tady tohleto hroznej bordel, ti říkám, musíme všechno vyprodat, abychom si to mohli udělat zase hezký příště. Nechte mi přemýšlet, kdo je ještě velmi funny, čí hlas by byl funny. Daisy Lee bychom mohli udělat. Mohli bychom udělat Daisy Lee. Kraus. Krause by to taky chtělo. Ale myslíte si, že vás třeba nezažalujou tady tyhletí, že používáte... Jako myslíte si, že to je žalovatelný? Že používáte jejich hlas, abyste vydělali? Za mě to je žalovatelný, vole. Já vůbec nevím, jestli nějaký tyhle ty zákony... A ještě neexistují žádný tyhle ty AI zákony nebo tak, ne? Ale já si myslím, že ten hlas... Já se bojím. Já se bojím, že když fakt použijete třeba z Krause, ty vole... A nikam se to dostane, že jako tam může být klidně žalobička, protože nevím, jestli hlas je, jestli na to jsou nějaký copyrighty nebo něco. Když máš mabicu, tak můžeš jít Zdenka Polreicha. Ano, Franto, pojďme udělat i Zdenka Polreicha. Pojďme udělat Grznára. 100% Grznára. Lesio, ne. No, ale zajímalo by mě, jak je to s těma žalobičkama. Já jsem neupravil ty ceny, ty vole. Jsem si vůbec nekoukal po těch cenách, jestli co je potřeba upravit. Yikes. Takhle jak já vůbec nevidím na ten market, tak já ani nevím, na který věci oni si stěžujou, víš? Pro uměleckou činnost můžeš využívat audio i video záznamy všech lidí a u celebrit core je to povolený. No dobře, ale umělecká činnost, od kdy se streamování a donate v TTSku může říkat umělecká činnost, ty blázne, to je obrovitánský nákup. Ještě něco vymyslím, ve svém volném čase, nikoho funny. Víš co, nezapisuj si, Franto, jak ti napíšu seznam. Peníze, nula, jedeme. Ještě si to nezapisuj, já to napíšu nějak sám. Sepíšu si to, promyslím si to ještě a dám ti vědět. Tu 60? Ale taky, ty vole, měli jsme si nechat tu doménu. Franto, kde jsme měli tehda tu hru, abychom tam mohli dát tutoriálek. 23... 4... A jedeme. Furt mám? Fakt? A na co by ta stránka mohla sloužit, jenom jakoby tutoriálek? 7, 20... 90... Jde vůbec udělat český hlas DiCapria? Jo, jde to udělat, ale třeba z UHZ, jak tam má XQC ho nebo tak a podobně, tak jak jakmile řeknou něco česky, tak vůbec nepoznáte, že to jsou oni. Když prostě máte Američany, když máte anglicky mluvící lidi, kteří najednou čtou v češtině, tak vůbec byste ani nepoznali, nepoznáte ani čí hlas to je reálně. Hel, Tome, to myslíš asi Palpatína, ne?
Palpatine, to byla legenda. Ten. Dobrý den. Ty vole, už to dělám chvíličku a už mi to zase sere, tato práce. Těšil jsem se na to, že aspoň ušetřím a že zase budu mít aspoň nějakou komunikaci s lidmi, ale upřímně už mi to sere, vole, za tou pokladnou zase. Prochyx, díky za 4 měsíce. Čau. My kettlebelláci show stáme první. Na to se nezapomíná. 70 centů na zpátek, madam. Ruce líbám i vše ostatní. 90 centů. Tak. Tohle funguje jinak, jak hajze TTS, může se testnout. Tak něco vymyslíme, nějaký systém. Musíme určitě nějak naskočit okamžitě, Franto, na tu AI TTS vlnu. Musíme to udělat co nejlépe, taky ti za to bohatě zaplatím, když to bude dobrý, že v tom je budoucnost. Takže AI TTS-ko, hodně zvukových efektů, hodně hlasů, jednoduchý použití. Pochopitelný návod je velice důležitý pro budoucnost tohoto kanálu. A Franto, pokud já budu profitovat, tak budeš profitovat i ty, rozumíš? Ty vole, v jakým jsme to roce, že madam tady dala přednost obéznímu Petrovi Rychlýmu? Kolik? 61 na 8. Tyhle, jak jsem měl v sobě pár panáků, tak to jsem teda jel mnohem rychleji. Jaký z toho plyne po naučení, vždycky musíte do roboty přijít vožralý, aby vám to šlo lépe. Já jsem jel jak drak, mi stačil jeden panáček a já jsem jel jak drak minule. Jen bem. Zaplatí 2000 korun. Nebojte se. Prochyx, díky za 4. Děkuju moc, šefíci. Já to mám úplně na hovno teď. Budeme muset trošku upravit ty světla, protože minule jsem tady hodil trošku troll, že jsem se jakoby já za tou pokladnou chtěl cítit jako bůh. A rozhodl jsem se jediný světla dát prostě nad sebe. Co nemůže najít? Sliced bread. Co? 33,6. Za jaký dono mi koupí sub fligu, ne? Vánočku, uklidni se. 4,20. 420 blazing! Neznám vtipnější čísla než 69 a 420. Jakmile se těmto číslům přestanu někdy smát, tak vím, že jsem starý. A hloupej. Vidíte? Hrál jsem si prostě na boha a udělal jsem z toho jakoby šipku. Z těch světel jsem udělal šipku tady nad sebe, jak všichni ví. Kdo je tady bůh? A kdo je mistr? Pípač, boy. Ta fronta prostě je nevymyšlená, prostě protože vy si myslíte, že to je stalker, ale ne, to je prostě cápek, který stojí ve frontě. A je to hrozně divný. Nemohl najít Ronův chléb? Takže, hej no, esteticky to zatím není dokonalý, ale jsme teprve na začátku našeho biznisu. Asi by to bylo na tts.flygame.cz, flygame.gg by asi vypadalo lépe. To musím dál krapítek více. tts.flygame, flygame.gg. Flygame.gg bychom asi mohli zaplatit. To bych asi mohl zaplatit, to stojí kolik, 200-300 ročně. Jestli je to volný, Franto, tak to kup a jaký pošlu peníze. A přihodím k tomu ještě nějaký dýško. $55 ročně, tak to prcám. To je moc. Za rok? To je moc. To je protože to je... Čet, jak se může vůbec stát, že někdo vlastní kurva nějakou koncovku do prdele? Jak se může stát, že vy vlastníte prostě doménu, která končí na .gg? Jak se to stane, vole? Stát? To vlastní stát?
Čet, jak vůbec funguje internet, kurva? Jak je možné, že spolu teď mluvíme? Já tomu třeba... A vůbec třeba nerozumím tomu, jak funguje internet, kde jsou nějaký kabely, jak to funguje, jak to, že mluvíme, ty vole, jak to, že jsem přežil svůj 27. rok života. Já vůbec nerozumím těhle těm základním věcem. Nebo dáš money I can, asi 100 000 dolarů, takže když zaplatím 100 000 dolarů, tak můžu pak prodávat vlastní koncovku domén. Hustý! Když si myslíš tu koncovku, tak to prostě zaplatí šílený peníze, 100 000 dolarů I can a oni ti to zařídí. A jak to, že existuje někdo, kdo to dokáže zařídit? Jak to, že nějaký ICANN rozhoduje, kdo může mít jakou koncovku? To je šílený. To je fakt masakr, kamarádi. Takže přestaneme to trolit, ne už. Dáme tady trošku světel, uvidíme, jak to bude vypadat. Ten svět je obří a my jsme úplný hovna. Vůbec takhle o sobě už nikdy nemluv, kryturazi. Nejsi hovno. Nemluv tak o sobě hnusně, prosím tě. Nepodceňuj se. Nech to. Nemám rád, když takhle mluvíš. Chápeš? Tak. Finý to. Docela dobrá cinkatura za jeden den, hele. Kraftum flower. Kraftum flower. To není kraftum, že? 7,50. Kraftum flower. A... Tady, to bude kraftung. Jasné, že to je kraftung. 3,50. Love, love, ještě větší love. Protože když si vezmeš, že jako individuum si úplný hovno, tak nějaká skupina má větší moc? Ale každá skupina se skládá zase z individuí, takže každý jakožto individuum má neskutečnou moc a je velice důležitý. Já bych asi ten chléb není. Apple juice, 2 kusy. Doplníme tady sodovky, ty máme hodně, myslím ještě. Milchy nemáme, musíme dokoupit milch. Sodovky tam určitě ještě nějaký jsou, sody jsou, ale už máme to, už máme... jsme trošku v klidu, protože máme storage. Oni říkali Ronův chléb, no to bych musel mít další to, že? Jaj, to bych musel koupit další extension. Další licence, cake, jogurt, chocolate bar, cereálie. Ty vole, koupím to, ale podle mě, podíváme se, co tam je. Cereálie, potřebujeme shelf, fridge, shelf. Koupíme. Tohle je shelf, tohle to je elf on the shelf, tohle to je shelf, candy shelf. Dobrý, tak nakonec jenom jedna věc, lednice. Čeho není dost? Ronův, ale ty vles, jak to? Aha, tady je Ronův sliced bread. Ty jsi blázen. Tak. Flagant.gg nebo Flagant.tv? Flagant.gg je asi nejlepší frankíků. Oj. Če, připomeňte mi hlavně, že musím nastavit ceny u nových věcí, dobré? A kdo mi to připomene, potom co to všechno vybalím jako první, dostane Gifted Saba, pokud ho ještě nemá. A Gifted Saba také dostane každý, kdo snične někoho, dalšího, nějakého jiného uživatele v chatu, který se neumí chovat. OK. Já snitching dokážu ocenit. Já dokážu ocenit svoje krysáky v chatu.
Mňám, kurva, já tuhle tu hru nemůžu hrát, protože mám hlad. Máme mega monstrózní hladíček a celá tato hra je pro mě jako bait na hlad emote. Crispy chibi. Ahoj, ahoj, opět zdravím. Dobrý den, paní Costa Coffee, paní baristko, já vás zdravím. Dobrej večer. Dobrej večer, paní rebelko. S minulou návštěvou Costa Coffee jsem byl velice spokojen. Pobočce Fórum Nová Karolina Ostrava. Už baristka maestro, mladý pane, jak se máme? Co znamená baristka maestro? To znamená, že už umíte dělat prvotřídní latte art. Nazdar, fikáči, ahoj, zdravím tě. Co je tohleto? This food is shit. They want to poison you. They want to poison you with this processed... processed food shit. Eat real food. Bake your own bread. This is shit, guys. Jsem povýšena na pozici, která baristy a může být ze mě manažer. Perfektní, rebelko, jen tak dále. Tak já si myslím, že s takovouhle pozicí hlavně přichází velká zodpovědnost, a sice ta naučit se méně chlastat. A jít příkladem ostatní. Řekni to slovo. Ne! Ne! Jsem posraný až za ušima z tohohle slova, chápeš? Spaghetti, spaghetti. Jaký Starbucks? Starbucks? Ježíš, Starbucks, kamaráde. Costa Coffee. Ale upřímně, budu muset zklamat a začíná mít radši Cross Café, než... začíná mít radši Cross Café, než Costa Coffee. V Cross Café mají kurva ty vole... mnohem lepší zákusečky. A já jsem velice zákuskovej. Jo, to bude trošku problém s tím alkoholem, když jsem se minulý týden vypla do komatu. Stane se. Já jsem se taky brutálně vožral v sobotu v Prágu. Tak, konečně máme milky, ale nebudeme mít shelfy. Jogurtíky, tak tohle... Display is full. Ty vole, já fakt nemám rád, když v jedné bedně je prostě... v jedné bedně máte zboží na dvě poličky. Jsem myslel, že prostě každý zbožíčko se hezky vleze do jednoho. No nevadí, no nevadí, co se dá dělat? Nic. Bonbek? Ta sůl mě tam sere, ale budíš. Co znamená brutálně ožal? Kolko si to popil? Za mě brutálně ožal znamená... kocovina někdy dalšího dne do 5 odpoledne. Minimálně do 5 odpoledne dalšího dne brutální kocovinka. Blackout. Ostuda. Tomu já říkám brutálně se ožrat. Trénuješ brigádku, až dostaneš všude permu? Ano. Přesně tak, budu předstírat, že s tebou souhlasím, směju se tomu a že jsem tenhle ten komentář už jakoby na minulém streamu neslyšel minimálně 78krát. Naštěstí jsem profesionální herec, který díky svému herectví nikoho neurazí, protože dokážu předstírat, že nejsem absolutně znechucen z vašich zpráv. No, u mě to znamená 3 flaše vína, nebo flaša tvrdýho. Co? Kámoško, jak může někdo dát 3 flaše vína? Já ti říkám, že dám půl sedmičky červeného vína, já už nezavřu hubu až do příštího týdne. Aha. Já mám prostě už dost. Já už mám dost, vole, odvezte mě domů. Množstevně se pije jen bílé. Já nevidím absolutně žádnou výhodu v tom, když chceš pařit, tak pít bílý víno. Protože za prvé obsahuje mnohem více cukru.
A to znamená, že další ráno budeš mít větší bolehlav a zároveň tě tak krásně nerozkecá a nefunguje afrodiziakálně jako červený víno. V bílým víně opravdu nevnímám nic jako pozitivum oproti červenému. Někde vajca. Když jsem jel keto dietu, tak jsem pil jen bílé suché. Nebudu se k tomu vyjadřovat. Jsem po banu, nebudu k tomu říkat nic. Pořádku, Veunko. Udělal si správně. Zdravím, dneska jsem tu drobet pozdě. Ahoj, Natálko, mně je úplně jedno, v kolik hodin přijde žena na stream, hlavně, že přijde. Ahoj, Kopretino, jaký jsi měla den? Ahoj. No, tak jsem čurák, no. Ty bílý količky doplnit nic. Přesně, když se vyčeješ po bílém, vypadá to stejně, jako když se vyčeješ po červeném, chčeješ bílé, tak z toho v tobě něco zůstane. Já absolutně s tím, co říkáte, nesouhlasím. Je absolutně... No okej, okay, příští... Ne, já s tím nesouhlasím, co říkáte. Ne. Nastav cenu u nových věcí. Děkuju moc. Díky, Marku, byl jsi... Počkat, nebyl jsi první. Nebyl jsi první, nechci ti děkovat. Nastav cenu nových věcí. Kdo byl první, kdo mi to napsal? Asi Zeus byl první. Asi Zeus, ale ten použil slovíčko na M, který je proti Twitch pravidlům, takže místo gifted subu dostane timeout na 30 sekund, aby se vzpamatoval a hned po něm Bofin.cz. Bofine.cz, děkuju, byl jsi reálně první, který to napsal bez čehokoliv, no, co by porušovalo Twitch pravidla. To znamená, že tady máš od těch rokov horku, iba 2 měsíce. A Palino, díky za 2 měsíce. Díky. Macek, vole, díky za 3. Díky. Tání do pekla, vole. Vygunce, gifted, a tady nech sub to Bofince. 440. Four, four. Co je tady ještě novýho? Tady. Fire. Five, five. Two, three. Tady. Two, two. Šance na sebe jednička. Tak pomelosujme. 8 soráč, brácho. To je všechno, že? Tady mám jenom... To by tam nešlo ještě doskladnit? Ještě ten koláč k krabičce? Jo. Jaký koláč? Tady bychom mohli něco přihodit. Čusíky nic, vodička nic, vodičku můžeme doplnit, jak se zbavíme, to nic, to nic. Dobré. Jedeme, otevíráme. A nevím, jestli se mi chce makat, ale dneska mám být u pokladny? Jo, budem u pokladny, ne? Dáme si k pokladně, podívám se, jestli mám nějaký payments. Bam, bam. 3400 dlužím ještě, ty blázne. Máš tam ještě jeden prázdný legál? Nesmysl, nemám, nemůžu mít. Nemám. Mám? Mám, ale byla by tam škoda asi něco dávat. Velká, velká škoda by to byla. Já baristku dělám už 5 let, úctyhodné, velice úctyhodné. Já dělám youtubera a streamera už od roku 2010. Napište mi taky úctyhodné, prosím. Zadlužený víc jak datel? Tak to je na, když jsem zadlužený, tak je na čase udělat si dítě. Já prodávám nějaký produkt bez ceny, VTF, jaký? Jaký produkt je bez ceny? Aha, čokoláda. 420? Děkuju.
Ano, děkuji. Jsem to já, Tomáš Lupič Mrtka. Kvigun, právě jsem dopozeral retest od Dukocka a mám otázku, čo máš proti Slovákom? Pobavili jsme se tam, no. Pobavili jsme se tam s Duklokem na váš účet. dělali jsme si ze Slováku srandičku, no. Ze Slovákem jsme si dělali ze Slováků srandičku. Děkuji moc, týpečku, za 50 korun. Jako nečekal jsem, že tohle bude to, co se nejvíc uchytí z toho podcastu, ale prosím. Rekás byl krásný. Děkuju, Natálko. Je, Natálka je tady, žena. Ahoj, kopretinko. Jak jí byl dneska den? Chat, dělám to správně? Dělám to tak, jak by... Dělám to stejně jako hajzet? Ty pozdravy? Je to v pohodě? Nebo to je too much už? Už jsi zdravil? Aha. Je to too much? Nebo přesně jako to dělá hajzet? Dobré, jednu vodu. Cicko dám k té, bude to 4000 korun. Top dono. Too much? OK. A jako hajzet, když to dělá, tak to dělá jakoby přirozeně nic, nebo je to taky too much v jeho podání? No nic, jdem spát, potom jako jsem bol kvalitně vojebaný. Co? Trochu žárlím. Zkamaj si, ale tak z vašeho niku vůbec nejde poznat, že jste žena, která má dítě, jinak bych řekl ahoj, doufám, že už prckoš spí. Možná nasrat. Miluju tě, cicko, nám te. Miluju, jak mi dokážeš efektivně a velice ušlechtilým způsobem poslat do piči poté, co jsem ti požádal o 4000 korun finanční dotaci. Udělal jsi to velice šlechetně a hezky. To každý neumí. Je ne, a jak ji odepsala, jak se mám? Víš, že Natálie, je mi to úplně jedno, jak se máš. Já se ptám jenom ze slušnosti, stejně jako v Americe, jinak mám úplně upíče. Chat, too much? Řekl by tohleto hajzet, nebo ne, nebo to bylo too much? Ahoj, jak se máš? Drž hubu a posluhové. Chat too much, nebo... Chat too much? Nebo tak akorát, přesně jak to dělá hajzet. Musíte mi říkat, jestli už je to too much, nebo ne. Já nevím totiž. Too much? Aha, manžel usnul tvého streamu. Doufám, že fakt spí, jak by mě zabil, že ještě nespím. No... Doufám hlavně, že manžel nikdy neměl problém s tím, jaké donaty jste tady v minulosti zanechávala, paní Rebelko. Ty, to je konečně nákup. Nákup gentlemanů. Nákup budoucích diabetiků. Tak ale teď jsem smutná, to by Honzík neudělal. Ježíš, burloický mléko je moc drahý na mě. No, tak asi máš málo peněz, protože tady slečna si koupila hned dva kousky burloického mléka. Já se nestím tady hodit tady dis na ně. Čau, kdo se hororové hry a to já moc nemusím na noc sledovat, tak jsem tu usnul při tomhletom streamu. Parádička. Užívej, šéfe. 84, 80. Chyba, že mi někdo konečně zanechal nějaký bakšiš? A jako aby tato hra nebyla tak repetitivní, tak tady jako to nejmenší, co mohli přidat, je nějaký skill tree. Že by třeba fakt byla větší šance, že by zanechávali bakšiš a tak, víš? To by bylo fajn, nějaký skill tree, nějaký XP systém tu je, ale nějaký skill tree by byl moc fajn. Já si myslím, že nejlepší bude tuhletu hru hrát třeba až za rok. Že tady bude více contentu, víš? Brohoda v simulátoru RPG Element, ty vole, se divíš, jsem právě strávil jsem poslední měsíc 60, teda 90 hodin v Kingdom Come. Čau si mé dceři, jak je chlupatá. Co? Ty vole, já jsem hovado.
On kouká na noc na záznamy tvoje a zrovna to byl stream, kdy jsem dávala dardy. No mno byl pohled na mě. Aj. Aj, aj, aj. Ty voleš. Tak šéf nám je právě hodil pohled, ty vole. O kterým mu... Ty vole, ale dámy a pánové, i přes ten jeho nepříjemný kyselý pohled, je tohle to nejdražší nákup v historii mé sámošky. To byl pohled a la tato sámoška právě právě nyní patří mně. Ale i tak tady nadále budeš pracovat a to zadarmo. Policii volat je zbytečné. Ta je na naší výplatní pásce. Zítra tě budu očekávat. Přidohrál KDC, ano. Jsem absolutně prázdnej uvnitř nyní. Týpek je v objemovké, samé mléko, ano. Bohužel zatím ještě nenabízím čokoládové mléko a la Samsulek. Já potom udělám nějaký, pojmenuju to Samsulek Isle. A bude tam čokoládové mléko, bude tam mleté hovězí, budou tam vajca, budou tam cereálie. Budou tam nulakalorický sladký nápoje. Ano, dej si na sebe sex s nikotinovými výrobky. Jako určitě tady budou. Já si myslím, že tam jsou tabákové produkty, ale ty jsou až na úplně posledním levelu. Takže ve finále, abyste mohli prodávat velos a tabákové produkty, tak musíte mít odehráno v této hře tak ty vole minimálně 30 hodin. Nějaká podpultovka a la Samsulek. Ano, stejně jako když v Indii do lékárny si jdete pro proteinovej prášek a odejdete s trenbolónem omylem. Takže, Ron Sliced Bread. Tady se něco změnilo? Fofoj? Voda a čaj. Čajos ještě. Ty vole, Čajos, dobře pumpnu jak Bitcoin. Parádička. A tři karpální tunely? Ano. Děláme místečko průběžně, ne? Byl jsem teď velice chytrý a udělal místečko na další produkt, ale všechny tyhle ty produkty jsou kurva... Tyhle ty jsou ledničkový. Stejně to mám hezký, tu sámošku, zatím bych řekl. Nevlezla by se tady ještě lednička, ale jasně, že by se tam kurva vlezla lednička. Mám peníze na ledničku? Samozřejmě, že kurva nemám, ale když tak se vezme další půjčka. Poté, co se splatí půjčka. Takže jdeme do furnitur a koupíme si ještě hezky jednu fridžaturu typu B. Protože peníze budou. Ale lednice ne. Tak, musíme jí hlavně dát hezky OCD friendly. Dobré. Tak. Dobrý. No. Jogurtíky. Jogurtíkosky. Tam. Tak to má otočilo. Kuličky. Nádhera. Další kuličky, počkej, sodovky. Bota. Tahle ta je sodovka. Džusíky, ty se nám tam ještě vlezou.
exquisite. Vajca, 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 vajca. Dáme tam ještě vajca. A ten zbytek uvidíme, kde se bude hodit. Mléko to nějak doplníme. Bem, bem, bem. Bem, bem. Ještě? Tam jsou ještě schovaný, naughty, naughty. Vždycky pár produktů, pár kousků ještě je tam schovaných. Ty kolečky, kurva, těch je tolik. Tak dáme količky i tady. Paráda. Škoda, že je to z toho skladu zkažený. Škoda, že třeba z této hře se věci nekazí. Ale dobře, tvůj názor. A... Zatím necháme bejt. Ty ceny si předtím dělal? Ano, ano. Vynikající. Količky tam ještě zvládnem dát. Tak dáme tady klidně količky, to je jedno. Ach, to je zase práce, to je strašně moc práce. To je práce v práci, to je neskutečné. Už jste někdy pracovali doslova v práci? Já to dělám pořád. A něco vám řeknu, děcka. Učte se dobře v té škole, jak nikdy nemusíte pracovat v práci jako já, ty vole. A my máme dnes... Otevříno! Já vím, co chceš, jo, jo. Ale nejde o to, kdo co chce. Prosím, Ugnami, schový baví. Dostal jsem panu Godvina za označení věty jako dadaistickou. Už nemám. Dobrý večer, pane. Jak jdou kšefty? Aha. Fikumove, fikumove. Chikaro senpai, děkuju za 10 měsíců mezi námi. Dobrý večer, pane, jak jdou kšefty? Hustě jdou, hustě, kamaráde, zarabám love. Plíseň je zdravá. Místo Ereny, můžeš si na to ale trošku sám lomeno sama, protože to je prostě tím, na jaký streamery se koukáš. To je tím, který streamery podporuješ, vole. To jsou ti streameři streama, ty se bavíš, víš? To řekne prostě o lidech hodně. Já tam byla jen minutu. Aha, tak už chápu, to by ještě nikdo zatím nedal dovolit. Ještě ti tam nikdo nepovolil mluvit a ty už si psala, chápeš? U některých streamů jsem slyšel, že musíš prvně získat povolení k tomu psát zprávy nebo říkat názory. Víš? Na kterým streamu získám N-word pass, mě zajímá? Na žádným. Ale to, že by si chtěl N-word pass, znamená, že máš nutkání psát N-word pass a to není chování, který by bylo v pořádku. To znamená, že máš rasistické myšlenky a to znamená, že na této platformě nemáš absolutně co dělat. Díky, Barney, jsem rád, že se líbilo. Díky, díky. Tak. Ty vole, to musí být nějaký hrozně důležitý cápek, že žena tady fakt dává přednost. Neskutečný. Čeho se ta žena tak bojí? Nechci vidět, čím si prošla. Biden. 19. Velmi pokěšením, pane, zastavte se zas. Stejně bylo dobrý, když jsem Agrelovi dala espresso s chili. Nedivím se, že šel hned potom na WC. Taky by si někdy mohl stavit na random, ale já nevím, ve kterém Costa Coffee pracujete, madam. Počká, ty si mu tam to chili dala na tajňačku? Neblázni. V jakým kostě děláš?
jestli je to nějaká pražská kosta, ty vole, tak tam se teda neukážu. Ta žena jsem já potom, co jsem dostala ban. O, ahoj! Ne, to máme v nabídce. Já vím, že to máte v nabídce. Já si to pamatuju. Flat white s chili a s kořicí to bylo, ne? Nebo něco? A nad tím bylo napsáno, troufnete si. Škladný číslo, ty chodíš do kosty zásadně sám. Já už nechodím do kosty. Já už nechodím od kosty od minulého týdne, protože se Barča odstěhovala, takže teď jsem o víkendech někde jinde, než jsme byli předtím, jsme v novém bytě. A tam je nejblíž taková hipsterská kavárnička, no ale někdy, když se cítím na další procházku, tak si skočím do centra, tam do toho Cross Cafe. Tam Cross Cafe mají neskutečný výběr. Mají tam dobrý kafíčko a mají tam i dobrý výběr zákusečků. Minule jsem měl karamelovej cheesecake s bílou čokoládou. Kalorii jakoby tak 700, ale hej, já si to můžu dovolit. No, mají tam dobrý limonádky, mají tam prostě dobrý, skvělej výběr a hezky to tam vypadá. V tom krosu. V tom asijském bistru vedle toho si byl moc? Jasné, ty vole. Chodím tam už asi 5 let, prosím tě. Do Gokany, do Mosu. Můj bratranec tam dělá provozního. Gokana je goated, souhlasím. Jo, kdyby takhle zruční prodavači byli u nás v Lidlu, odsejpal by to jedna básení z důchodci v 7 ráno, já vím. Já tady makám, abych vám dokázal, že nejsem úplný budišníčema. Já bych prostě po nocích studoval veškerý produkty a naučil bych se u všech produktů, kde se nachází jejich čárový kódy, abych byl ten nejrychlejší pokladní. Cross Cafe vzniklo u nás v Plzni. Já jsem sledoval v Cross Cafe, jak byl ten utajený šéf, víš, ten pořád, tak myslím, že v jednom díle byl šéf CEO Cross Cafe. Díky, bráško, to jsem rád, že se líbil rozhovor. Nebo chodíš kvůli citronádám? No a taky, vole, teď jsem byl, kdy to bylo, v pondělí, včera. Předevčírem už teda. Předevčírem jsem byl na hlavním nádraží v Praze. Kostky kofí a samozřejmě, kurva, ne, že tam nebyly citronády, tam nebyly ani zázvora, tam nebyla žádná limonáda, prostě už jsem skončil, kurva, s kostou. To je takový problém se postarat o to, aby tam celý den byla ta skurvená citronáda do piče. Nebo jak je možné, že už, a víš, kolik jsem tam byl? Měl vlak v 9.30, já jsem tam byl v 9 ráno a už tam ta skurvená citronáda nebyla. Tak děláš si ze mě píču? Hlavně, že tam prodáváte Kens. Hlavně, že tam prodáváte ochucenou alpskou vodu, vole, za 70 korun do prdele. Už jsem skončil jsem s kostou, ti říkám. Kurva, kdybyste tam měli pravidelně ty citronády, tak... Oj, ne. Není normální. Ty vole, tak to ne! Have an A1 day! Tak to si je podám, škoda, že jsi nebyl na Masaryčce. Tam máme vždycky všechno. A já jsem šel kolem Masaryčky. Já jsem nevěděl, že pracuješ na Masaryčce. Kostu na Masaryčce znám, no. Tak já se tam nikdy stavím. Nebyla to Costa Pronto náhodou? Ne, Costa Pronto je ta dole. Já jsem byl tam nahoře. Vím, co myslíš, ale nebyla to Costa Pronto. Tam, kde není sezení, nic. Byl jsem nahoře tam, kde je i sezení a je tam normálně ta obří lednice. A už jsem tam jednou citronádu bral, takže vím, že tam bývá. 4750. Vole, tolik věcí mi došlo. To je dobře. Víte co? Asi jakoby dáme ještě jeden den.
splatíme dloužky. Nebo uvidíme, nebo nesplatíme dloužky. Uvidíme, co budeme chtít rozšířit dál. Máme docela hodně peněz, máme zároveň hodně dluhů, ale zatím jsme bez dětí, takže dobrý. Tu 7.8. Děkuju, zavíráme. Tak. Co teď? Cola, soda, Bombek, candy. Vůbec nevím, co je Bombek, candy, soda, cola. To je ta druhá, já nepoznám rozdíl mezi nimi. Tady. 3.16. A co tam bylo ještě, prosím vás? Nějaký candies? Ukáž mi candies. Candies. No, nejsou candies, ne? Tohle jsou candies? Crispy chibis? Tak já jsem z toho blázen. Co jsou candies? To jsme se hádali. Co jsou to ty candies v songu Hafo, když jsme to poslouchali celých 12 hodin? Milvus, no jo, no, to se občas stane, kamaráde. Občas se stane taková negativní zkušenost. No, já jsem tam negativní zkušenost zatím neměl. Ale upřímně, jako to sushi mi tam chutná mnohem více než cury. Říkat jako, že Gokana sushi je decent? Ty vole, jakoby, chápu, že jsi nasraný, ale to sushi je tam fakt top notch. A za mě je i mnohem lepší než cury. Nebo bych spíše bych řekl, že to je tak 50-50 s cury. Ale hej no, každý může mít blbou zkušenost, stane se a chápu. Chápu no. Rozumím. Ko, kdyby mě někdo takhle nasral, tak taky už jim ani nedám ty vole druhou šanci no. Ten první dojem je docela důležitý no, takže rozumím. Cury mi chutná více, v Gokaně se mi suše rozpadalo, byl jsem tam asi třikrát. Oni byla období, kdy nebyli tak dobří, ale teď zase bych řekl, že jsou absolutně back. Ale je pravda, že se to tam střídalo, no. Ale jo, no, kdybych měl taky nějakou takovou negativní zkušenost, tak už tam taky prostě nepláchnu. Tomu rozumím. Tak. Kolik stojí rozšířeníčko? Growth. 4x4. Purchase your expand your supermarket. 1300. Uvidíme, no, jak to zvládnu s těmi dluhy. Ty vole, já to tak musím všechno. Ty pičo, já nevím, já jsem to neměl dělat. Ty blázne. To mě vždycky sere, vole, že vydáte growth a pak musíte všechno úplně měnit. Tak jo, pojďme popřemýšlet, i když tady to bude docela jednoduchý. Tady to bude hezky podél zdi všechno a ještě jich bude pár. Ono to jde ještě tímhletím směrem všechno, jo? No tak to už je úplnej úlet. Tak já to zatím dělám takhle. Proč to není přímo u té zdi? Co nejvíc to přilepit k té zdi, co to jde. Proč tady jsou ty debilní dveře? Tak, momentíček, teď to bude zase trošku otravný, ale it is what it is, no. Nedá se nic dělat. Protože to není pro perfekcionisty, já jsem perfekcionista. Škoda, že tady není takový ten režim, kde to můžeš hezky k sobě, víš, přilepit. Tak, dáme to hezky tady podél zdi a ještě budeme muset přemýšlet, co s těmi lednicemi. Tak. Ale jak to máš krásné. Ticho, ty jeden likotníku. Blbý je, že tady nemůžeme nic dát kvůli tomu, že tady máme ten spínač. To je docela otravný, no.
A jestli dáme ještě lednice, asi vedle, ne? Vedle pokladny, to bude pěkný. Ježišmarja, to bude hezu. Tak. Tady se ještě vlezou lednice. Slej. A už jsem bez peněz. Bude tam moc volného prostoru, měl bys tam dát regál. Daddy, chill, ale uklidni se, taťko. Taťko, racku, kobylo. Protože jsem měl přesně to samý v plánu. Chápeš? Vidíš, že tady by se to dalo nějak loknout? Aby si to měl hezké. No. Tak. Musíš ty regály víc naspat na sebe, aby to mělo správný feel vietnamský večerky. A kdo říká, že to je vietnamská večerka? Tohle už není žádná vietnamská večerka, kamarádi. Tohle to je plnohodnotný market. To není prostě místo, kde si ve dvě ráno jdete koupit želé fazolky a velo. Není žádná večerka. Říkám, že to není večerka. Není žádný podnik, ve kterým pracuje freeskůň. Není jenom místo, kde si jdeš prochlast. Rozumíš? Tak. Pěkný. Moc pěkný, moc pěkný. Jediný, co tady chybí, za mě jediný, co už tady chybí, no tak jsou nějaký produkty, ty vole. Já nemám na produkty, já nemám na zaplacení dluhu, já už nemám nic. Nemám nič. 3225 ještě. Počkej, ale když splatíme tohleto early, tak hodně ušetříme. No, tak detejný, díky za 6 měsíců mezi námi. Si. Díky, Chicago, díky, tejný. Děkuju vám, šefíci. Já vůbec neuvidím, jestli někdo krade. Škoda, že se tady ještě nedá koupit. Víš, že by se tady kradlo, potřeboval bys na toho securityáka, hiring. Tady jsou jenom cashiers. Section 2. Za 800 jenom je další rozšíření 4x4. Required section 2. A to je všechno docela levný. Dívej se, ale to je docela early game. Ty sekce. Ty sekce jsou úplně v pohodě, no. Myslím, že těch sekcí je tady víc, ale tady je jenom 25. level storeů. To je docela v pohodě. Ale těch licencí, jak nasráno těch produktů, no. Customization coming soon. Storage. Aha. To je jenom storage grow, já jsem debil, to, ty pič, no to mě, ok, beru zpátky. Jako perfekcionista mi řekni, jak by se za tu pokladnu někdo dostal. Parkour. Flexibilita. Ohebnost. Agilita. Hodně alkoholu. Teleportace skrz vykouření DMT a tak dále. Taktický roll. Dolphin dive. Vault dive. Vault jump. A tedy, a tedy, a tedy. A tedy, a tedy. Nemůžu tady mít nějaký sponzory nebo tak? Víš, že bych tady dal reklamku někde. Nějakou tapisérii, nějakou reklamku, víš? Za kterou by mi platili, to by bylo fajn. No, ale už to vypadá jako vietnamská večerka, protože tady neustále jako něco chybí.
Váslova mi přivádí orgasmus. Tak škoda, Cisco, nám tady, že si nespůsobujeme orgasmus vzájemně. Já svými slovy a ty tvými donaty. Škodíček, no. 27. Milk sixpack, hodně toho tady chybí. No jo, no, bohužel. Bohužel dneska ráno. Traktoristé zablokovali cestu kamionů, tak nic nedorazilo, je mi to líto. Jako Vojta, musím se učit do Tony. Ty vole, Cisco, dám te... Ty vole, musíš mi odpustit, jako že to zkusím, ne? Já se učím o toho nejlepšího od Vojty a za to, že to zkusím, prostě nic nedám, kurva, ne? To mi musíte odpustit, že ty... Aspoň jako, dívejte se, aspoň... David Goggins, pull me! They don't know me, son! They don't know you, son! Who's gonna carry the boats and the logs? Hovno, hovno. David Goggins doslova šel do krámku, ale vy nevíte, že bydlí 70 km od tohoto krámku a teď doslova doběhne zpátky domů s nákupem. Doporučte mi někdo nějaké dobré RPG, dohrál jsem všechny výčty KCD a nic dalšího mi nezaujalo. Vojumko, co takhle přistupovat k životu jako k RPGčku a vylepšovat si IRL svoje RPG staty? To ti nenapadlo, že? A třeba se jakoby odskyhovat se konečně, ať nejseš v nejvíce nebezpečné spawn zóně. Kde je taková zóna? Orlova. Já jich ale zase je to levný, viď? Ne asi, jako já jsem neironicky uvažoval, že bych si koupil nějaký mansion v Orlový. A že bych jako mi nechodil ven, jenom byl vyloženě doma. A užíval si obrovitánský levný barák. Ale já si myslím, že ve finále v dnešní ekonomice i baráky v Orlový už jsou drahý. A nedostupný. Tady stojí doslova byty třeba ve stovkách tisíc. Doslova pocházíš z přívozu, to je jen menší Orlová, bro. Já vím, bro, nebylo to lehké, ale já víš co, já jsem neměl na vybranou tehda, ty máš. Vyprodejte mě. A co most? Ne, tím, že bych byl v Orlový, tak bych byl pořád relativně blízko rodině a známým, takže hej. A Greu si říkal, že tě proslavil? To je pravda. Ale nebýt mě, tak Vojta ani nezačíná. Nebýt toho, že jsem dělal absolutně otřesný Far Cry 3 let's play, tak by se Vojta na to nikdy nepodíval a neřekl si, že to bude dělat taky a lépe. Takže, já jsem ho stvořil a pak pomohl, vlastně dalo by se říci trošku svýmu stvořiteli. Nový světlo ještě musím koupit, když nemusím. To už je takové hnidopištví, bych řekl. Ne, asi Hajzet tě proslavil a dost, vole. Mm-mm-mm-mm.
Good and fine, come the cheese. And what deals? It's cheese. And what about deals? Also cheese. And deals. Já myslím, že jsi perfekcionista. Sen. Díky za další skvělej prožitej den. Děkuju moc. 1094. Turko soda šla dolů, chocolate bar šel dolů. Kurva, já si těším, až to tady jednou budu mít absolutně plný. Kde ta světlá, ale? Musíme to vyprodat, borci. Vyprodáme to. Pak si můžeme... Já nevím, no. Jeden dloužek splatit dříve by bylo super. Máme tisícovku, jdeme nakupovat, jdeme udělat obrovitánský nákup, serem na to. Ty vole, to zase budu tady naskladňovat milion hodin do prdele. Nevyplatí se třeba jenom... Nevyplatí se třeba skupovat jenom věci, na kterých máte největší vývar? No, i když tím nebudete expit store level, že dal by se říci. I order the pasta. I order. Da milk, da leche. Já jsem v hajzlu a už zase nemám peníze. Ach jo. Ach jo. To je kvůli tomu, že na streamy chodí málo žen. Vůbec nemám potom jakoby žádnou motivaci se snažit na těch streamech. Susu, kup tak dva regály, uklidni se. Musíme si to tady udělat už trošičku hezký, kamarádi. Musíme už trošku nad tím přemýšlet. Udělej si supermarket jen s proteinem a kreatinem, ty vole, chtěl bych, no. Chtěl bych nějaký obchod jenom se suplementy. Uděláme si to už hezký, uděláme si to hezu. Pokladný velus, dobré, kolikrát to ještě napíšete. Where do we put the water? Here is not enough water. Ne, to je týčko, to není kofíčko. Ty vole, tady toho je. Pána boha. Spaget, spaget, spaget. Dáme to tady ještě vedle sebe? Proč ne? Stejně nevíde, abych to potřeboval úplně prázdný. Abych se tady mohl udělat opravdu OCD friendly. Tohle nebo Gym Simulator, kámoško, Gym Simulator byl absolutně nefunkční Resident Sleeper, který se mi bugnul. Pamatuju si, že jsme hráli Gym Simulator? Přesně v den, kdy jsme měli první Shakes and Fidget spolupráci. To si pamatuju, že tady zároveň přišla i ta... tady přišla i ta polská OnlyFans herečka, která byla... Když... se spustil ten EU8 server, tak ona tam ten první den byla první a přišla tady potom do chatu, protože já jsem jí napsal na Instagram, prosím přidej se do mého Shakes and Fidget cechu.
Avro Simulator byl fajn. Byl all right. To je strašně trvávo. Ach, boha jeho. Kurva, ale víte, co je nejhorší? Že je kolikátého? Je 6. března a my v obchodě pořád nemáme cibulu. Toto je kurva maras. A teď si představte ještě, že mravci tam budou lozit. Mravci! Blázne. Nedokážu si představit ani jako ve snu, jak pak vypadá to naskladňování, když máte ten... Jsi blázen? Ty vole, já ti říkám, že ono se to vyplatí. Ono se to vyplatí momentálně vypnout. A normálně si to koupit, až když tam bude někdo, kdo ti pomůže s tím naskladňováním. Ale opravdu nevím, jak by to dokázali správně naprogramovat. Aby opravdu bylo AI, který ti bude něco nakupovat a něco naskladňovat. Nebo vlastně ne, vy budete nakupovat a to AI bude naskladňovat. Bude to prostě dávat na ty místa, kde už to je. Jako šlo. Že? Ale tohle to je masaker. Masaker ti říká. Ale i tak je to satisfakční pořád, ne? Jej. Hezky se na to stále dívá, či? Jestli se na to hezky dívá, tak já... budu nadále streamovat tuhletu videohru, pokud vy jste s ní spokojení. A pokud jste spokojení i se mnou. Měl si ve škole němčinu nebo ruštinu? Kamaráde, teda... Natálko, já nejsem tak starý. Já jsem nechodil do školy za Komančů, Natálko. Nevím, jestli na to vypadám, ale já jsem měl už angličtinu ve škole. Bro, já tady prostě Natálku prostě hezky vítám. Povídám si s ní a neironicky si myslí, že mi je minimálně 35 bez tak. Boha, a já ji už pozdravila, byl na ní hodný, bra. Bra. A je to prostě jenom další osoba, která si neironicky myslí, že mi je 35 let. Bra. Jako druhý jazyk? Jo tak, španělštinu. Angličtinu jsem měl od 4. třídy. Dobrý den, pane učiteli, my jsme tady všichni kluci z vaší třídy. To je úděl mužů, nechat si ze sebe dělat srandu ženami, já souhlasím. Čus sedis. Tak, nějaký nový sedy tady potřebujeme, ne? Řekni něco španělsky? Neřeknu. Neřeknu. Smůla. Protože máme dneska otevříno. Tak, co se změnilo? Čokoláda, tu myslím, že ani nemáme, ta se vyprodala. Na tu už nezbyly peníze. A dál už nic. Máme otevříno. Nějaký novinky u tebe? Nevím, poslední dobou docela pokles libida, sedy, ale to je asi kvůli stresu. Vyprazňování organismu v pohodě. Workouty v pohodě. Barva moči zdravá. Taková... jak sláma. Nějak všechno přistarím.
Žádná změna, stále voflení o Marku Aureliu, Roganovi, Kettlebellech, Flatwhite. Dneska tady nebylo voflení o Flatwhite, Roganovi, Marku Aureliovi, ani Kettlebellech, bojunko. Mléko je moc drahé? Jako není první, co si na to stěžuje, aha, fakt že jo. Goginsos! What are you carrying today? Boats and pasta? Kolik je hodin? Já? Půl druhé už? Budeme končit, borci. O půl druhé už by se nemělo streamovat. No. Dáme tenhle ten den a myslíme. A budeme pokračovat dneska večer. Musíme to pořádně podojit. Už tady začíná vypadat docela hezky. A já to chci pořádně podojit. Být v této hře nejlepší český streamer. Škoda, že si tak daleko v Dumnu budeme hrát exhibici s Twitchem. Co to znamená exhibice s Twitchem? Mléčko nemáme, to chce hodně lidí, no. Víš, Sady, že když mi kamkoliv pozveš, tak já stejně nepřijdu. Já si divím, že se ještě nepoučil. Já vždycky akorát všem řeknu, že někam přijdu, ale stejně nepřijdu. Protože nemám kdy. To by ale není 40, abys musel jít spát ve 2 ráno jak Herdin. A to si píš, že já nepůjdu spát ve 2 ráno jako Herdin. Já si ještě půjdu užívat, víš, já si budu věnovat sám sobě. Já se půjdu ještě postarat o orální hygienu, já si dám ještě stretching, poležím si 20 minut na akupresurní podložce mezi tím, co budu poslouchat yoga nidru. A pak si možná dám ještě nějaký YouTubeový videjka a půjdu spát. Takže by bylo zajímavé tě posadit na vozejka, aby si hrál s námi floorball. To by třeba nebylo vůbec zajímavé, Sedy, protože už jsem to dělal jednou. Já jsem nehrál floorball na vozíčku, já jsem hrál basketbal na vozíčku. Když jsem byl asi v 7. třídě, tak přijeli nějací lidé z Anglie, kteří přesně dělali tuhle tu osvětu a mohli jsme si vyzkoušet, jaký je to hrát basket na vozíčku, takže už jsem si to zkusil. Tak, dobrý. 1890. Nebude zase nějaká gameska s vaším super kvartetem? Doufám, že už nikdy. Těm cápkům čím dál tím více jebe. Prostě tam budou streameři, jací sedy. Pokud tam nebude aspoň, nevím, řekněme Agrelus, tak to podle mě nebude ono. No počkej, a budeš ten Clash-o, Sedy teda? Budeš do toho Clash-e? Melichare, popiš mi tvůj skincare. Moje skincare rutina teď není nějak dokonalá, chybí mi nakoupených pár produktů, ale ve zkratce. Jdu do spršky, dám cleanser, výjdu ze spršky, dám moisturizer, takhle je to každý den. A jednou týdně ještě BHA. Nic složitýho, myslím si, že v jednoduchosti je krása to, co se týče skincare rutiny. Pěkná nálož, tři věci. Zdá se mi to, nebo společně s Velem od Melichara odešlo i akné. Luboši, já nemám akné už třeba jakoby tak 5 let. Nevím, co jsi viděl. Ale akné to rozhodně být nemohlo, ty vole. Actually na skin rutinu stačí jedna max dvě věci, většinou. No co jsem říkal? Co jsem řekl jako jinak? Nechápu, proč ty vole já, když něco řeknu, tak pak vy napíšete actually, říkáš blbost a pak napíšete to samé, co jsem řekl. Tak jako vole, nemám takový charisma, kurva? Nebo co? Čau, Quatronos. Kdo to přišel do práce? Pár minut před zavíračkou.
Zatím Cuky, Marvex, Kelvin, Adisbak, další jsou v jednání, co se týče Clashe, to je v jednání. Tady na to nemám moc čas, dost trénujeme, máme i kurový tréninky, ty jsi blázen, Čedoš, blázen. Dobrý frajer. Jestli tam bude Adisbak, tak musíš, true. Ty vole, ten už podle mě jako tryhardí na YouTube tutoriály, jak být, jak co nejefektivněji hrát florbal na vozíčku. Už zkoukává ty tutoriály a taktiky a metody. Už doslova kupuje nejrychlejší možný vozík. Už tam připevňuje turbo jak v Just Cause. Kupuje nejlepší hokejku. A 10. Ano, termolko, odpouštím ti. Nepřemýšlel si udělat autoškolu na streamu, byl by to neskutečný content. Si myslím, že by se to chytlo, kdyby si našel nějakou autoškolu, která by to povolila, jo? Když byl covid, tak se objevila jedna autoškola, která mi nabídla něco podobného, ale bohužel zrovna, když už jsem jako na to kývl, ano, tak zrovna zakázali opouštět ten okres, takže to je veliká škoda. Ale reálně, jo, nějaké autoškoly by o tenhle ten content měly zájem. O live streamování autoškoly. Byl by to dobrý content to znovu. To už dělali Matt Bros. No, přímo ta firma, která si najala Matt Bros, tak tam jej nabídla. Jestli si u nich nechci udělat řidičák zdarma skrz nějaký promo a videa. Ale streamy si myslím, že ještě nikdo nedělal. To by mohlo být fajn. Aha, nikdo ještě po zavíračce, tak rapídu. Do píči, je tu pátek s Matt Bros, to mi chybí, Milvusi, jak vole si můžeš z ničeho nic říct v roce 2004 v březnu, jak si můžeš z ničeho nic kurva v o půl druhý ráno říct, že ti chybí pátek s Matt Bros, co ti jebe. Jak ti může něco takového chybět? Jo, ne, chybí mi já ty show. Chybí mi já ty show a poslouchání Hollywood Undead z rukavicí, s kostlivcovou rukavicí bez prstů. Ano. El pasta, spaghetti, con tejese. Cena dolů. Cena furt dobrá. Con tejese. Spaghetti. Spaghetti je v pohodě. No jim, jestli ty lepší spaghet vůbec mám. Jo, tady jsou lepší spaghet. Dobré, 7 Dallas. Dobré. Píče Minecraft jako v Let's Play se Sejnou. Zlato! Ano, zlato? Něti! Zlato! Snad Aska Gangsta vydá nový kurva píča rododendron. Víš co, okolí bříku, to už by nemělo, to už nebude mít ten vibe podle mě, jako to mělo kdysi. To se vám napíšeš, už to nemá ten vibe, sorry. Já jsem, aby mi to vrátilo do dětství, ale reálně mi přišlo upozornění, že dlužím O2 za tarif. Libříku, ty jsi na sebe ušil takovej bič, ty vole, ty už se toho nezbavíš, už se toho nezbavíš. Dělání si srandy z tý jedný věty. Takže, dámy a pánové, dneska asi konečná. Máme téměř půl druhou. A musíme si přece ještě něco nechat na dnešní stream. Takže už bych to típl. Víš? Ja. Takže, ukládáme, jak se to ukládá Save.